Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám Antalí, kterou určitě znáte. Ahoj. Ahoj, zdravím diváky, přeji příjemný poslech, inspiraci. Povíš nám, jak se máš, jak prožíváš tyhle ty dny, co se dělo všechno? Mám se dobře, přiznám se, že mi to vyhovovalo, že jsem si odpočinula. Ale už bych zase něco tvořila, už jako bych do toho tak skočila do té nové tvorby. Akorát, že my jsme teďka sešli tak nějak období slunovratu, ale samozřejmě se to bude vysílat po slunovratu. A tak to je teďka to období, které si myslím, že mají i diváci, že se to od rovnojednosti do slunovratu všechno z nás tak vysypávalo a teď to pořád zesiluje ještě, kdy všechny ty stíny, strachy, obavy, omezení, kdy to všechno leze ven, aby všechno to staré odpadlo. A teď kolem toho slunovratu jsme takové prázdné nádoby a začne se tam nalívat to nové, začne se nalívat nová energie, nové vibrace. Takže tak se nějak cítím, že vnímám ještě velké množství různých realit, třeba jako v mém osobním životě, co bych mohla dělat, ale ještě nemám úplně vybráno. Ještě se to tak nějak jako prohazuje, co doklapne. A to si myslím, že po tom slunovratu tak bude. Popsala bys nám třeba, co prožíváš? Co konkrétně se jako s tebou děje, aby třeba diváci se dokázali vžít? Nebo si řekli, aha, tak to se mi děje taky, tak je to v pořádku. Ano. Tak úplně konkrétně to asi uchopit nedokážu, ale vím, že to tak jako zesiluje, že cítím takové výkyvy nálady, že prostě úplně jsem nastartovaná najednou z ničeho nic, potřebuji lehnout, odpočinout a prostě mám velkou radost a za chvíli mám velký smutek, že se to prostě tak nějak střídá a vyrovnává se to vlastně, dostává se to do rovnováhy a do toho nového, co přichází. Je něco, co ti pomáhá být víc v sobě nebo poslouchat to své tělo nebo být víc v klidu? Já bych řekla, že všem asi teď nejvíc pomáhá příroda. Mně také a já bydlím na vesnici na Zlínsku a to je úplně super, protože já tam jsem v podstatě non-stop v přírodě. A když udělám pár kroků, tak jsem u potučku, mám tam vrby a jabloňový sad. Takže chodím ke svým oblíbeným stromům a tam si odpočinu a vnímám, jak ta příroda mě úplně hladí a uhlazuje a člověk s tím potom přijde úplně jiný, nabitý tou energií těch živlů. Diváci tě můžou znát i z článků. Píšeš nádherné channelingy, se tomu dá říct, nebo řekni nám vlastně, jak píšeš. Děkuju. Ani to nejsou channelingy, já bych řekla, že to ve své podstatě to vychází z toho, co prožívám, ale zároveň ono je to zvláštní, že to, co prožívám, se děje v kolektivním vědomí. Že prostě to, co já žiju a co si uvědomuju, tak to vypadá, že to jde skrz mě, ale zároveň se to děje někde jinde, že zaznamenám skrz vlastně své tělo, to, co se děje celkově na kolektivní vědomí. Samozřejmě z určitého úhlu pohledu to vypadá, že to třeba dělám já a z určitého pohledu je to vědomí, které, nebo i kolektivní vědomí, které mu vlastně prostupuje. A tak se to nějak poskládá, tak v podstatě zažiju to, co vlastně uvidím, co prožiju, tak to dám do těch článků. Jako třeba teď k tomu slunovratu, tak právě jsem viděla takový obraz, já hodně vidím v obrazech. Je to pro mě takové uchopitelné, srozumitelné a řekla bych, že i pro lidi je to víc srozumitelné, když to člověk vidí v obrazech. Takže jsem viděla takový obraz, jak ležím na půdě, kolem mě jsou v kruhu menhiry nebo stromy. A z toho slunce, skrz vlastně soustavu hvězd, ze zdroje jde energie, která dopadá na mě a třpití se celé tělo a ta energie se zhušťuje. Takovou plazmu zářivou, třpitivou. A ta prostupuje všemi těly, aurou, úplně jde až na buňku a promývá a vytlačuje ven vše parazitické a vše, co už tam nepatří, i různé prostě staré energie. Aby jsme se právě stali tou teďka čistou takovou nádobou a mohli tam nalít ty nové energie. A pak jsem ještě viděla takový další obraz, kde jsem vnímala, že lidé mají kolem sebe takové nitky, jak když loutka, když někdo vodí loutku. A vnímala jsem, že to můžou ostřihnout. Stačí o to jenom požádat, ale že ne každý to ostřihnout chce. Že někteří lidé jsou na tom závislí, že někdo někde vodí za ručičku. A stačí říct vlastně ve jménu svého božského práva, vždycky používám tady tu větu, že to moje božské právo, nebo světelné právo, jak si to kdo sformuluje, třeba odstřihnout prostě nějaké pouta nebo šňůry a může to odpadnout. A
To je právě to, co teďka se máme hodně naučit v tomto období, nebýt obětí. Protože když jsme obětí, tak my to vlastně všechno přitahujeme. My přitahujeme ty manipulace, tu nesvobodu a to všechno, protože jsme neustále ve strachu a já jsem malý a já nic nemůžu. Ale přitom my jsme tvůrci a můžeme cokoliv změnit, jen si to uvědomit a udělat to ze svého středu. A jak ty lidé, prostě někteří jsou v té oběti, tak jim to vyhovuje, protože jsou tři typy lidí. Někteří ze strachu, někteří třeba, že nedokáží převzít zodpovědnost za svůj život a potřebují neustále, když se něco stane, aby mohli ukazovat to on, to oni, to společnost. Pak jsou lidé, kteří mají strach z toho vystoupit, jsou lidé, kteří nedokáží mít tu odvahu a dělat ty vlastní kroky. Potřebují pořád, aby je někdo vodil za ručičku. A pak je tu ještě ty lidi, kterým to vyhovuje, protože já chudáček, politujte mě. Tak vlastně získali energii. Že? A tak potom se přitahují tady různé ty reality a je potřeba z té oběti vystoupit. Samozřejmě to asi neudělají všichni ze dne na den lusknutím prstu, ale čím víc nás bude, co si uvědomíme, že jsme tvůrci vlastní reality a můžeme ji měnit, tak tím líp a tím se to bude moc posunout i v tom kolektivním vědomí. Takže tak, co vždycky prožiju, tak pak předám do těch článků. Hodně píšeš o diamantové energii, je to tak? Ano. Řekla bys nám o ní něco víc. To už píši docela dlouho, dokonce jeden tady pořád na cestách k sobě je o diamantovém věku. A mě to vždycky potěší, když já nějak tak vnímám informace a v té době o tom ještě nikdo nějak nemluví. A potom o tom začnou psát prostě i zahraniční weby a tak. Tak si vždycky řeknu super, tak je to tak. A to už mi přišlo dřív, že my jdeme, dalo by se říct k prvopočátku, jdeme k tomu prvotnímu, pročistili jsme si Egypt, Atlantidu, prošli jsme Lemurii, Elfama a už jdeme jak kdyby k tomu prvopočátku, ale není to úplně ten počátek, je v nové energii, je jak kdyby obměněný, je jiný. Je to něco neznámého, že my jsme tady znali dobu nějakou železnou, bronzovou, dejme tomu zlatý věk v období Atlantidy. A teď právě, že přichází něco úplně nového, něco, co tady ještě nebylo. A to je ten diamantový věk, diamantové energie. Kdy je to takový pokus, kdy my jsme z uhlíku, teda vlastně z křišťálu spadli do uhlíku a my se pod tlakem v hloubce můžeme vykřesat v diamant. A diamant je ještě vyšší level než nějaký zlatý věk nebo tak, protože je celý vybroušený, je multidimenzionální, září do všech stran a dává nádherné odlesky všech barev, růžových, zelených, jakou si dokážem představit. Září, prostě jen já září. Je to jakoby, jak to teď vnímám, jak o tom mluvíš, završení cyklu? Ano, je to všechny jsme vším a ničím a teď jsou tam ty paprsky a teď záleží, kde jaký paprsek vyzáříme, kým jsme a můžeme to měnit, můžeme mezi tím přeskakovat a v podstatě jdeme do celku. To jsem teď viděla nedávno taky takový obraz podobný, jak já hodně vnímám multidimenzionalitu. Jakoby z mého středu vycházelo velké množství paprsků, které jdou do různých stran. A ono se teďka vtahuje všechno dovnitř, to už teda i dřív. Ale teď jsem měla takový obraz, že v některých hvězdách, v podstatě něco jak i naše slunce, je ukryté takovéto prvotní semínko. A je to na různých úrovních, na různých dimenzích jsou různé. Tady ty prvotní semínka nebo prvotní jádra. A my, vlastně ty slunce jsou, ty hvězdy jsou částečky zdroje, jsou to odštěpky zdroje a uvnitř je ještě ukryté to prvotní jádro nebo to prvotní semínko. A oni se stahují ze všech těch dimenzí těma paprskama dovnitř do nás, kde začínají teďka klíčit a vyrůstají tam nové rostliny, keře, stromy. My se děláme takovou svoji vlastní zahrádku uvnitř. A to bych potom divákům také poradila, když se kolem nich děje nějaký chaos a jsou rozhození, aby šli do té své vnitřní zahrady, aby se ponořili dovnitř a představili si, že mají zahradu a jaké tam mají květiny. A můžou si tam přidat nějaké klidně další, můžou si tam přidat krystaly, zvonkohru, nějaké altánky a prostě tam vždycky najdou takový ten klid, mír, to uvnitřnění a odtud z této pozice pak ať dělají nějaký krok. Může to být pár kroků, může to být kvantový skok, ono není potřeba udělat změny nějaké obrovské, stačí, kdo na to nemá odvahu dělat menší změny a ona pak přijde ta velká. Protože ne každý se odváží, teď se to hodně mění, opravdu ty staré, to, co už nefunguje, odpadává. A ne každý ze dne na den, já taky ne, změní prostě vztah, zaměstnání a všechno.
Stačí, když budeme dělat takové nějaké menší kručky. Když třeba si jdeme koupit jablko do tohoto obchodu, tak si ho teďka půjdeme koupit jinam. Do práce půjdeme třeba jinou cestou. A ty takové drobné změny se do nás zapíší a pak můžeme udělat tu změnu větší. Antalí, popsala bys nám ještě trošku víc novou dobu, která nás čeká, na co se můžeme těšit. Teď jsme všichni ve svých procesech a potřebujeme už nějakou pozitivní zprávu. Ano, ráda. Já jsem ráda posel dobrých zpráv. Samozřejmě jsem realista a nelítám někde na růžovém obláčku. Vidím velké množství různých realit a možností, ale proč bych posilovala nějakou prostě negativní, šířila strach, když člověk může svoji energii a výživou se zaměřit na něco z toho nekonečného množství, tak vějíř. A člověk se zaměří prostě na nějakou realitu a tím ji v podstatě může přitáhnout. Proto je fajn teďka hodně tvořit, protože my jsme od té rovnolenosti do toho slunovratu jsme opravdu hodně všechno vysypávali. Co všechno se tam mohlo, byla tam obrovská škála strachu a traumat, které jsme mohli ze sebe vysypat. V té prvotní části to nejspíš byl strach třeba i o život, o sebe, z nějaké katastrofy, ze zániku planety, že mi umřou blízcí lidé. Potom to mohly být nějaké strach z manipulace, strach z nesvobody, pak lidi řešili roušku, někdo prostě někoho udával, že ho nenosí, někdo se zase někomu smál, že ji nosí, ale prostě všechno to jsou procesy. My nemůžeme vědět, co se komu kde v minulém životě nebo i v tomto stalo. Jo, tam někdo třeba, i ta rouška, jo, někdo třeba byl někde vězněný, může se mu ukázat obraz, něco třeba, jak byl muž se železnou maskou, že někde prostě jo, cítí nesvobodu. Ale jsou zase lidé, kteří třeba se jim někde stalo v nějakém minulém životě, že někoho třeba nakazili a teď se třeba dívali, jak umírá rodina nebo jak je ten člověk úplně vyhoštěný ze společnosti, umírá někde sám prostě v lese. Tak tito lidé třeba zase mají strach, tak si tu roušku dají. A já to vnímám, že ať si každý dělá, co chce, každý ať si má zodpovědnost sám za sebe a co prostě cítí, ať tak udělá. Takže teď se tak nějak ty reality začínají do sebe zasouvat, když bych teda chtěla popsat, co se vlastně teda teďka děje. Tak když si rozdělám ten vějíř nebo ty nekonečné různé možnosti, tak dřív tam opravdu byla i ta možnost toho, že by mohlo dojít nějaké větší katastrofě nebo většímu ubytku prostě lidí na planetě. Ale můžu uklidnit lidi, že tyto scénáře už vidím, že úplně odpadly a že se teď jak kdyby dělá úplně něco nového. Ono dalo by se vyhodit staré a dát tam nové. Ale já vnímám, že jak kdyby ty reality, dejme tomu, že tady je nějaká realita, tady je nějaká realita a když by se rychle vyměnili, ono by to mohlo skolabovat, tam jsou potřeba nějaké nosné vlákna ještě z té reality předtím. A teď je jak kdyby taková mezirealita, kde jak kdyby, dalo by se říct, zamrzlý čas, v podstatě by se dalo říct, že je to iluzorní, to, co teď vidíme. Nefunguje už to staré, ano, ale ještě není to nové. Jo. A ono to začne do sebe zajíždět. A já vždycky si říkám, aby se mi to ukázalo na nějakém obraze, abych to pochopila dobře já a mohla to i vysvětlit divákům. Tak jsem vnímala takový obraz, že máte doma nějaký starý koberec nebo gobelín třeba na zdi, ale je velmi vzácný. On už ho měl nějaký prapraprapředek a ten koberec toho hodně zažil. A vy tam cítíte, že jsou tam prostě nějaké věci, které jsou vám vzácné. Jsou tam zaznamenané nějaké prožitky a energie. Samozřejmě je tam už spoustu věcí, které už jsou staré. Některé ty vlákna už vypadaly, strouchnivěly, nemají už barvu. A teď vy byste mohli ten koberec vyhodit a koupit si nový. Ale zase tam víte, že tam něco je ještě hodnotného. Tak se rozhodnete ho opravit, restaurovat. Vlastně ty vlákna, mohli byste ty vlákna, které jsou strouchnivěle, zasukovat a udělat tam, jo, ale pořád by se vám to rozpadalo, pořád byste dělali suky a ta energie by neproudila. Ale když to staré rozpadající se vlákno vytáhnete a dáte tam nové, tak tam už jde potom nová energie. A ve finále můžete vytvořit úplně jiný obrazec, nový, ale jsou tam ještě ty staré nosné energie, které tam potřebují některé být. A může mít úplně nové barvy, jasné barvy, může být i třeba z nového materiálu. A vy už tam máte to nové, máte tam takové ty nosné, ty základy, ty důležitá vlákna. A ty, co už nepotřebujete, ty staré, ty už tam prostě nejsou. Takže tak bych přirovnala teďka, co se děje,
že se nevyhazuje starý koberec, nedává se nový, ale prostě se restauruje a ty vlákna, některé tam zůstávají, které jsou ještě potřeba, některé vypadávají a tvoří se nové. A každý ten člověk si tvoří jak kdyby ten svůj obrazec, který třeba teďka ještě nevidí, co to je, ještě neví, co tvoří. A já tak vnímám, že teďka od toho slunovratu letního do toho zimního vlastně začneme tvořit ten svůj nový koberec, každý. A v tom zimním slunovratu už uvidíme, co jsme vytvořili. A ty všechny ty mandaly nebo koberce se spojí do jednoho velkého všech lidí a vytvoří jeden obrovský krásný obrazec, který uvidíme, až každý doplní ten svůj část toho svého vlastně pucle, tak potom se uvidí kompletně celé, co se vlastně vytvořilo. Takže to bych řekla, že se teďka tvoří. Je to takový jak kdyby restart, ale s tím, že tam zůstávají ještě některé informace, které jsou potřeba tam zůstat a dodávají se nové, kdyby se aktualizují. Něco se vymaže, něco se aktualizuje. Já jsem měla ještě předtím takový jeden obraz, který mě do toho zapadl, kdy jsem kdysi dávno, ale už je to hodně, hodně let, co jsem chodívala za křišťálovou lepkou a komunikovala jsem s ní a už jsem na ní úplně zapomněla, už jsem to ani nějak neřešila. Že jsem věděla, že jsem jednu schovala někde a vím, kde je, tak s ní občas komunikuji. A najednou z ničeho nic mi to začali lidé připomínat. Já už jsem několik let vůbec s tím nepracovala, teď najednou jeden člověk mluvil o křišťálových lepkách, pak jsem někde nějakou viděla a pak mi dokonce jedna žena, které jsem to kdysi dávno řekla, tak mi řekla, no ale ty bys ji měla deaktivovat. A já jsem si říkala, jak deaktivovat, proč bych ji měla deaktivovat? A pak se skládaly tak nějak informace, kde i ona to potom pochopila, jak je to myšleno, ne deaktivovat, ale aktualizovat. Jo. Vlastně jak, je to jak počítač, kde se něco se dá delete, něco se vymáže, něco se aktualizuje. Upgradeovat. Protože některé data už nejsou v této době potřebné a je třeba tam dát nějaké nové. Tak to jsem měla takový obraz, jak u ní stojím a většinou jsem s ní komunikovala třetím okem. A teď jsem na ní přiložila ruce a z ničeho nic jsem začala odříkávat nějaký hodně dlouhý číselný kód, který bych už teď nezopakovala. A jak kdyby to bylo heslo do toho počítače. Ono se to otevřelo a teď se začaly ty data tam vyměňovat, aktualizovat, něco se tam vymazalo. A viděla jsem i takovou kuličku uprostřed té lepky, takovou zářivou svítivou. Tak něco jako šem a zároveň jsem vnímala, že je to šišinka vlastně mozková. A vnímala jsem, že to se teďka hodně, hodně lidem čistí a hodně se odvápňuje a prostě otevírá, aby tam byly nové informace, nové energie, nové nějaké schopnosti. Takže se může lidem i stát, že bolí hlava, že jim píská v uších, že mají takové tlaky v hlavě, protože tam se to hodně teďka přenastavuje. Vyměňují se ty informace, ty data. A pak jsem teda ještě vnímala jeden takový obraz, že ne všechny ty lepky jsou jako oka, že některé potom, co někdo vyrobil jako napodobeniny, tak zase jedou v úplně jiné energii a snaží se odrušit tady tu základní, tu hlavní. A tak tam jsem vnímala, že se pak spustil takový velký proces, jak kdyby panel světla, který tak těma paprskama kdyby odrušil, aby nevyrušovali tu hlavní. Takže ta teďka jede na plný výkon a to, zároveň je to obraz toho, co se děje vlastně s naším vědomím, s naším mozkem a s našimi informacemi. Že na určité úrovni, to, jak kdyby dělám, a na jiné úrovni, je to jen obraz, který vidím. Není to skutečné, ale je to obraz, abych já měla informace. Takže podle těch různých obrazů, co mi chodí a co vidím, tak si skládám takovou skládanku a zapadne mi to do toho, co se vlastně děje celkově. Měla jsi nějakou vizi, jak to tady bude vypadat, až si každý doskládá ten svůj obraz a propojíme se do té pomyslné nebo dlouho očekávané jednoty? To je právě to, že zatím to nejde vidět, že mi opravdu nikdo neví, co kdo tvoří. A tady bych chtěla říct divákům, že už bylo opravdu dost takových těch zaměřování se na tom, co je, co hrozného by se mohlo stát. Už jsme si to všichni řekli a napsali a sdíleli. A že už by bylo fajn se zaměřit na to, co pěkného by se mohlo stát. Samozřejmě existují tady ty věci, to není, že by to člověk popíral, víme, že to existuje, ale nemusíme tomu dávat výživu, energii. Už se zaměřme na to, co bychom si přáli, čistou vodu a nevím, aby jsme měli tady naše farmáře a mohli tady mít naše potraviny a co koho kde napadne a to si dejte do té svojí energie.
A až se to poskládá, tak to uvidíme. Já bych řekla, že tak kolem toho zimního slunovratu bude vidět ten celek. Máš v blízké době nějaké akce nebo semináře, na které by se diváci mohli připojit? Ono se teďka všechno tak právě mění. Jak jsem mývala hodně semináře v budovách, tak se mi to teďka dělá, že mě to hodně vede ven do přírody. Takže úplně novinka je, že jsem začala dělat oslavy slunovratu rovnojednosti v přírodě na krásném místě, kousek od místa, kde bydlím, což je v podstatě pyramida. A uvidím, co ještě bude dál, protože se mi skládá víc takových možností. Kousek mám taky Luhačovice, ty jsou krásné, že bych tam udělala pro ženy takovou nějakou procházku s meditacemi na téma pramen ženy, že mám takový jeden seminář. A udělala jsem, a to už je obsazené, ještě pramen ženy na Santorini, což jsem teda už zaplatila kdyby v lednu a ono se to zastavilo. Ale vypadá to, že v září teda pojedem, takže na to se těším, že si to užijem i u moře. Takže mi to teďka hodně táhne do přírody. Úplně změna v tvorbě. Takže veškeré tvoje akce se diváci dozví na webových stránkách. Ano. Moc krát děkujeme za milé povídání, za skvělé energie. A chtěla by si se rozloučit s námi i s diváky krátkou meditací? Určitě ráda. Tak se můžete pohodlně posadit nebo si lehnout. Já dám jenom takovou kratičkou meditaci. Můžete si ji udělat samozřejmě kdykoliv. Já ji teď mám tak nějak ke slunovratu, ale můžete kdykoliv. Takže si pohodlně sedněte nebo lehněte. Obklopte se nádherným zářivým světlem, vědomí jednoty. Může to být jakékoliv zářivé světlo. Může se to měnit. Může být bílé, diamantové, zlaté. A představte si, jak ležíte na zemi, na mechu, trávě, hlíně, na kamenech. Jak to kdo cítíte? Kolem vás mohou být v kruhu menhiry, krystaly, stromy. Nad vámi je zářivé slunce a vy vnímáte jeho zlaté třpytky na svém těle i okolo vás. Třpití se vaše pokožka, vlasy i místo, na kterém ležíte. A ta energie se začíná zhušťovat. Je to taková zářivá plazma, něco jako tekutý svítivý med. Kolem vás hoří transformační ohně. A vše, co již nepotřebujete, vše staré, parazitické, otéká z vašich těl, z vašich buněk, z DNA a vtéká do těchto transformačních ohňů, kde se vše přeměňuje. A vy zhluboka dýcháte a jen to pozorujete. Pokud máte někde na těle vlákna, která vás drží jako nějakou loutku, tak můžete požádat ve jménu svého božského práva o odpojení těchto vláken. A vnímejte, jak v různých sluncích a hvězdách se nachází semínka, jádra, prvotní informace, strojové energie. A vy ze všech těch sluncí, hvězd, ze všech dimenzí vtahujete na paprsích světla dovnitř do sebe. A uvnitř vás září semínka, která začínají klíčit. Rostou z nich květiny, stromy, keře.
a uvnitř ve vás se tvoří zahrada. Můžete přivonět k rostlinám, můžete si tam přidat krystaly, vodu, zvon kohru, odpočívadla a načerpejte z té harmonii klid a mír. A vždy, když budete obklopeni nějakým chaosem, tak běžte dovnitř, do této vnitřní zahrady. Tady načerpejte ten klid a z tohoto místa učiňte rozhodnutí. Já jsem tu meditaci zkrátila, si když tak můžete doma potom udělat znovu delší, tak jak budete potřebovat, jak dlouho budete cítit, že v té zahradě potřebujete být a můžou vám tam přicházet i nějaké informace. Moc krát děkujeme, přejeme vše dobré a těšíme se zase příště na viděnou. Děkuju za pozvání a zdravím diváky, posluchače.